Takže čus lidi, zdraví vás tady Ášek, zase po dlouhý době. Ale máme tady další díl Le Robotiky. Na první pohled se asi zdá, že mi tady leží dvě úplně identické krabičky, kostičky. Možná už nějaký z vás, někteří z vás poznají, že to budou nejspíš nějaké senzory. Ano, máte pravdu, jsou to senzory, ale nejsou stejný. Pozor, jsou to dva jiný senzory. Kdo z vás třeba už se koukal na Lego Mindstorms nebo trošku má podvědomí o tom, jaký senzory tam jsou, tak asi ví, který dva senzory jsem ještě tady v téhle sérii neukazoval. Ale pro ty z vás, co neví, tak vám to teďka hnedka řeknu. Je to gyroskop a senzor na barvy. Takhle ze zhora už je to poznat, který je který. Ten na světlo je zajímavý ze předu, ale gyroskop je vlastně nejvíc asi zajímavý ze zhora, protože to je ta část, podle kterého poznáte, jinak je úplně jakoby prázdnej, pak ještě tady vepředu má takhle jeden proužek, ale to už je fakt takový hodně malý detail. Ale teda ze zhora jsou tady takhle dvě šipky a puntík uprostřed. Ze zádu klasicky connect, takhle jako z boku je vidět ta lišta, která je na spodní straně, prostě klasická ta senzorová lišta, nebo vůbec mindstormová lišta, když to tak řeknu, prostě kruhová dírka, křížová, kruhová, to samý je u toho na barvy. A teda ještě takhle k tomu gyroskopu ze spoda, takhle, prostě taková malá krabička, klasický tenhle ten kostkovitý senzor. A teď konc, zajímavá část na tom color senzoru, nebo senzoru prostě na barvy. Zepředu světí takový jako dvě žárovičky. Ten senzor má několik módů, nebo respektive tři módy, gyroskop má dva. Ten světelný má poznávání přímo barev, pak měření odrazu světla a potom měření intenzity světla. Jakože když na to zasvítíte baterkou, tak to řekne něco, když to nastavíte do tmy, tak to zase řekne něco. Takže to pak si tady zapnu počítač, prostřihnu vám to někam do, prostě na ten obraz vám to prostřihnu, abyste věděli, co to ukazuje. Jo, jinak zase ze spoda ta lišta, vzadu konektor na kábel, prostě klasický dvě takový malý krabičky, ale hodně zajímavý. Tyhle ty dva senzory jsem si nechal úplně nakonec, protože mi přijde bejt, že třeba ten color senzor, ten senzor na ty barvy, že je takový trošku složitější, i když teďka už si to nějak nemyslím, jak to natáčím, ale hej, já to tady jdu zapojit, jdu si vzít tu EV3, ten brick klasický, ten hlavní počítač, to srdce toho robota, jdu to zapojit, jdu si zapojit počítač a jdu vám ukázat, jak vlastně tyhle ty senzory fungují. Tak jo, už jsem si to tady zapojil a nejdřív bychom si asi ukázali, co říká gyroskop nebo k čemu je. Teďkonc by se vám někdy už na obrazovce byste měli vidět teda to, co to ukazuje, a gyroskop je tohle 100. Je danej v portu 2, protože můžou být jenom v číslech, jo? Senzory můžou být jenom v číslech, to už jsem ale asi říkal. A teda, že teďkonc ho máme v módu 2 a máme ho nastavený na měření úhlu. Takže pokud s ním takhle otočíme o 90 stupňů, dokonce jsem to trefil úplně přesně, takže nám říká číslo 90. Pokud ho otočíme o 90 stupňů na druhou stranu, teď jsem to netrefil úplně přesně, tak nám zase říká minus 90, jo? Přišel jsem na to pravidlo, jaký je v tom, jestli je to v plusu nebo v mínusu. A je to, pokud s ním točíte ve směru hodinových ručiček, tak jde do plusu, a pokud proti směru, tak jde do mínusu. Tak, ten gyroskop má pár chybek, jako třeba když s ním zatřesete, tak si posune úhel 0 o kousek. Jo, teďkonc ho mám takhle 0, tak ho odpojím, trošku s ním zatřesu, vrátím ho a najednou tady má 54. Takže to je trošku nevýhoda, pokud ho máte na autě, který je určen do terénu a nějak to drncá, tak si tu nulu posouvá. A ještě teda k tomu trošku víc, jak funguje. Teďkonc mi měří to, jak je to otočený takhle, ale nebude mi měřit, nebo minimálně ne dobře, jak je to otočený takhle. Takže pokud to chci měřit takhle, tohle otočení, tak si ho musím dát takhle.
teďkonc mi bude měřit to otočení takhle. Jo? Takže vždycky měří jakoby jednu rovinu. A pokud chcete, aby měřil jinou, tak ho musíte jinak prostě přidělat na ten objekt. A ještě má jednu takovou nepěknou vlastnost, že někdy, když ho zapojíte, tak se začne sám přičítat nebo odčítat. Já teďka zkusím párkrát vypojit, zapojit, jestli se to stane. Ale právě když jsem to teďka zapojil a všechno jsem si tady nastavil, připojoval jsem to k počítači a tak, tak se mi stalo to, že když jsem to připojil k počítači, zapnul jsem si tam tohle z toho okýnko, který mi ukazuje, kolik to má, jakou to má hodnotu, tak jsem tam měl minus 3300 něco. Jo? Takže na to si taky musíte hrozně dávat pozor. My tomu říkáme na kroužku, že mu šibe. Prostě se zblázní a řekne si, tak teďka se jakože točím. Jo, protože to není mechanický gyroskop, ale furt je to elektronika a ta není tak úplně dokonalá. Tak, to je první mod, ale ještě je teda s tím, to jen to šibání, dá se tomu, je takový kratěnkej programek, kterým se to vyresetuje. Takže ten, až budeme dělat programování tohohle z toho senzoru, tak vám ho rozhodně ukážu a možná vám ho dám i někam ke stažení, to ještě uvidím. Tak a druhý mod, to si tady takhle přepneme, je RAID. Tam měří zase rychlost. Zase měří jenom v té rovině a je to rychlost otáčení. Pokud s ním takhle škubnu, tak jste mohli vidět, že tam bylo minus 109. Jo, tady zase minus 160, ne, plus 160. Zase je to podle toho, na kterou stranu, tak to jde do plusu nebo do minusu. Je to úplně stejné pravidlo, po směru hodinových ručiček jde do plusu, proti směru jde do minusu. A to je tak asi všechno teda, co ten gyroskop umí. Tenhle ten mod moc nepoužívám, protože já to hlavně používám na nějaký auta, pokud chci, aby jeli rovně, tak prostě si zase přepnu zpátky na ten angle, tak, což je úhel anglicky. A teda pokud mám nějaký auto, tak chci, aby jelo rovně, takže pokud mi třeba takhle někde zatočí, jede venku, tak mi takhle zatočí, gyroskop říká minus 14, tak vyšlu signál dokol, aby se to zase srovnalo. A právě proto mi vadí, když se ten gyroskop zblázní. A taky to, že když s ním zatřeseme, tak si posune ten. Tady jsem s tím nezatřásl moc, takže se to možná ani neposunulo, jenom jsem to špatně postavil. A tím myslím, že máme gyroskop zmáknutý a můžeme se posunout k tomuhle, k tomu druhému senzoru, což je senzor na barvy. Tak, můžeme teďka teda už ten color senzor, ten úplně poprvý, nebo když prostě zapnete ten brick a máte to tam zapojen, tak se spustí v tomhletom módu, což je mod odrazu a svítí tam červený světlo. Ten odraz je, prostě, když máte modrou věc, tak se od ní odráží všechny barvy světla, protože světlo je duha, takže všechny barvy kromě modrý. A proto se nám, proto tu věc vidíme modře. Takže tohle na to svítí červeným světlem, něco se tomu odráží, nějakým způsobem je ta červená asi úplně na tohle to nejlepší. Nevím, tak dobře, ještě jsem optiku neprobíral, ani ve škole prostě, přece jenom furt jsem ze základky. Takže nevím, proč je to přesně červená, ale svítí to na ty věci červeně. Tak, otočíme si ho takhle na zem, protože to nejlíp to funguje na krátkou vzdálenost. Zhruba tak jeden a půl takhle z té technikové kostičky. A jdeme to teda vyzkoušet. Tak začneme třeba, nebo můžeme vidět, kolik nám hází odraz tenhle ten stůl. Ten má 43. Ta škála je 0 až 100. Jo, ještě můžeme tady vyzkoušet teda bílou. Tu má 43 a bílá má, třese se mi ruka, takže to nebude přesné číslo. Bílá má okolo 70-80. Zase záleží na té blízkosti, možná i na okolním světle. To si úplně jistý nejsem. Takže stůl máme 43. Vyzkoušíme tady černou kostičku. Máme to i pod to, tak. Ta má 4, takže černá je 4. Tak, vyzkoušíme modrou. Modrá je 9. Modrá je odraz 9. Tak tady nějaká takováhle zajímavá hnědočervená. Vyzkoušíme.
A ta má odraz 17, 18. Ta je hodně členitá, takže to číslo nám to nehází úplně přesný. Tak vyzkoušíme tady zelenou. Zelená má 6. Modrá má 9. Takže zelená a modrá jsou hodně, hodně podobné. Jo, prosím, nezabíjejte mě za to, že to tady mám zlomen. Mám ještě sourozence a když je to v krabici plný lega, tak přece mám tyhle ty dlouhý jsou nejkřehčí. No, tak hold se stává, no. Ani lego nevydrží všechno. Tak a nakonec tady máme takovouhle žlutou kostičku. Ta má kolik? Ta má 60. Takže ta je zase poblíž bílý. Nemám tady úplně všechny barvy, ale myslím, že tohle to takhle stačí jen z těch pár. Jo, nebo tady 50. Prostě tenhle ten mod je dobrý na to, když potřebujete přesný měření. Pokud chcete vědět, jaký to je odstín, protože určitě se bude lišit světle modrá, tmavě modrá, takováhle modrá, kterou jsme se tady ukazovali, to samý u odstínu zelen a všechny. Prostě pokud je ta škála 0 až 100, je tam jako dobře to, prostě je to přesný, takhle, konec. Ale tenhle ten color sensor má 3 různý módy. Tohle je teda ten defaultní, ten základní. A teďkon si ukážeme ještě další. Takže dáme tady color, přímo barva. Přepne se nám světýlko z červen na takovouhle duhovou. V uvozovkách svítí to. Nebo takhle se stejnýma barvama svítí pixel. Nevím, jak je to vidět na tom foťáku, ale svítí to modrou, červenou a zelenou. Což jsou skoro základní barvy, ale zelená není základní barva. Pozor na to, jo? Hodně se používá, ale základní barva to není. Základní barva místo zelený je žlutá, jo? Základní barvy jsou modrá, žlutá a červená. Protože zelená je kombinace modrý a žlutý. Ale to je jedno, prostě to svítí těma s těma barvama. Pokud to na něco dopadá, tak to tvoří duhu. Nebo jsou tam vidět, myslím, že všechny odstíny úplně tak. Detailně jsem to neskoumal a taky to nemá takovej dosah, aby to bylo dobře vidět. Tak a tady v tomhleto módu to umí rozeznat jenom, nebo tady ta škála těch čísel, co to umí vrátit, tak je 0 až 7. S tím, že 0 není žádná barva. Nula je prostě, nevidím nic. Takže to vlastně umí rozeznat jenom 6 barev. Pokud to vrací jedničku, je to černá, dvojka je modrá, trojka zelená, čtyřka žlutá, pětka červená, šestka bílá a sedmička hnědá. Tak to jdeme vyzkoušet teda zase. Ta vzdálenost, na kterou to dobře funguje, tak je 1 až 2 tyhle legový kolečka, prostě tyhle kruhové dírky. A jdem to teda vyzkoušet. Takže černá nám to řekne, že je to černá, až když je to ve vzdálenosti 1 nebo 1,5 tý kostičky. Takže taky záleží, co to je za barvu, aby vám to jako na té vzdálenosti, ve které je to schopný rozeznat. Takže u černý nám to tady řeklo 1, což znamená, je to černá. Zkoušíme žlutou, tam by nám to mělo říct 4. Takže ve velké vzdálenosti to říká 1, teďka 7, jakože je to hnědá. Teďkonc zase 1, 2 kostičky nám to říká, že je to 4, což znamená žlutá barva. Takže to poznal. Zkusíme tu jen tu hnědo-červenou. Tu nám to na velkou vzdálenost, nám to zase řekne, že je to černá, neboli 1. A pak blíž a blíž nám to řekne 5. Ale tady musíme být hodně blízko. Zase je hodně členitá ta kostka, takže to taky nebude úplně přesný. Taky se mi trošku klepe ruka. A musím trefit do toho světla. A říká nám to tady 5. Takže tohle spadá do kategorie červen. OK, hnědá úplně přímo to není. Je to fakt taková červeno-hnědá. Tak vyzkoušíme modrou. Zase černá. A teďkonc už nám to říká 2, neboli modrá. Dobrá. Tak, vyzkoušíme ještě zelenou. A zelenou nám to říká zase černá jakože. A teďkonc. Tady už nám to zase říká, že je to zelená. Tenhle ten mod
je prostě dobrý na to, když potřebujete jenom poznat barvu. Takže všechny odstíny modrý, které budou furt vypadat jako modrá, ne taková ta úplně prostě ta černá barva, o který všichni tvrdí, že je to tmavě modrá, jo? Tak u tý vám to asi řekne, že už je to černá, jo? Že hej, fakt to jako černá vypadá. Ale většinu odstínů, který budou vypadat jako modrá, tak to řekne, že je to modrá. Většina odstínů, který budou vypadat jako zelená, tak to řekne, že je to zelená. Jo, není to nic přesného jako ten minulej mod, ale prostě pokud to nepotřebujete mít fakt hodně přesně, nepotřebujete rozeznávat odstíny, tak tenhle ten mod se podle mě hodí. Tak a teď konc, jdeme na úplně poslední mod, který nemá s barvama nic společného. A tady ještě řeknu, že tady nám svítilo tohle horní. A teďkonc myslím, že bude svítit to spodní, ale taky úplně jistý si tím nejsem. A to je Ambient Light Intensity, neboli intenzita světla. Dobře, tak nesvítí to spodní, to bude vlastně přijímač asi. A svítí nám to modře. Teď nám to svítí modře a měří nám to světlo. Jak moc je tady světla. Zase ta škála je myslím, že 1 až 100. A tady v pokoji, když teďka natáčím, tak to vykazuje 29. Když to přikraju prstem, tak nám to říká 10. Protože kůže je průsvitná. Pokud to takhle zakraju dlaní, tak se dostaneme na 1, 2. Dobrý. Pokud bych to zakryl takhle touhle s tou kostičkou, tak se dokonce dostaneme i na 0. Protože Lego není průsvitný. Pokud teda to nejsou průsvitní kostičky, jasně. Takže tady máme 30, 29. Dobrá. Tak to přiděláme takhle směrem dolů. A už nám to říká 18, 17. Dobrá, protože přece jenom ze spoda k tomu bude méně světla. Zkusím to namířit tamhle. Mám okno za kamerou. Tak tam je dokonce 39. Tady ještě jedno blížší okno. Tak to je 35 dokonce, no. Tak z něj svítí míň. Ale proto tady mám tuhle tu malou tady kruhovou věc, což je baterka. Takže do toho zkusíme posvítit baterkou. Dobře, ta baterka moc nesvítí, jo? Když ji na to úplně pleskneme, tak nám to vykáže 39. No, to nemám úplně dobrou baterku, no. Hold, asi si to úplně neukážem, co je maximum, co to umí ukázat. Potřeboval bych lepší baterku a tu nevím ani, kde bych hledal, scháněl. No, nevím. Ale prostě můžete měřit světlo. Ještě jsem, viděl jsem to použitý jenom jednou, když nám učitel na kroužku ukazoval prostě program hledání nejvyšší hodnoty. Bylo to tak, že tenhle ten senzor fungoval přesně v tomhle módu. Robot se vždycky roztočil a podle toho, kde uviděl nejsilnější zdroj světla, kde tenhle ten senzor naměřil nejvíc světla, tak tam se ten robot rozjel. Jo, hráli jsme se s tím, že prostě jsme měli baterku, to už jsme na něj takhle svítili. Třeba když koukal sem, tak se tady začal točit, tak jsme na něj tady svítili. On asi po třeba 3-4 otáčkách se otočil takhle a rozjel se k tomu zdroji toho světla. Takže jsme takhle tu baterku popondávali. Byla to celku sranda s tím. To si taky určitě můžeme ukázat, až budeme dělat programování, ale ten program není úplně jednoduchý, už se tam používá docela dost elementů. Takže někdy později, ale já si myslím, že bychom si ho taky mohli ukázat a budu muset sehnat lepší baterku. No ještě mi přijde trošku škoda, že k těmhle s těm EV3-kám nejsou, nebo rozhodně nejsou oficiálně, přímo od Lega, žádný světýlka. Protože tohle si myslím, že by mělo nádherný využití, kdybyste prostě měli nějaký autíčko nebo cokoliv. A třeba byste jeli někam pod skříň, pod postel, nebo v noci do sklepa, někam. Tak pokud by to naměřilo třeba intenzitu světla menší než 10, takže by se rozsvítily světla. To si myslím, že by bylo úplně nádherný, ale nevím, jestli jsou přímo nějaký ty světla na tyhle ty roboty, na to Lego Mindstorms, protože Power Functions světla má, ale ty byste museli zapínat pomocí motorů a bylo by to takový složitý a nevím, prostě zbytečně složitý mi to přijde, vejt. Takže by bylo dobrý, kdyby byly prostě nějaký světla a naměříte menší intenzitu, tak si rozsvítíte světla, abyste viděli. To by bylo super, ale to bohužel není. Takže to je měření světla a to je všechno, co ten senzor umí.
Já jsem ho zatím používal, myslím, že jenom na ty barvy, protože jsem žádný přesný měření nepotřeboval. A používal jsem ho na to, když jsme měli dělat robota, který následuje čáru. Prostě se udělá čára z takový lepenky, úzký, a ten robot musí sledovat tu čáru. Takový program si určitě ukážem, až budeme dělat programování. Ale teďkon si to zatím jenom předvádíme. Jo, takže dělal jsem to, myslím, že s jedním senzorem jsem to nedělal, ale zkoušel jsem to se dvěma. A to byla vcelku sranda. Prostě máte dva tyhle ty senzory, čáru a robot podle těch, pomocí těch senzorů prostě má jet po té čáře nebo podél té čáry. Prostě pokud čára kličkuje, robot má taky kličkovat. No, to je teda využití tohle toho senzoru. U toho gyroskopu jsem vám to říkal, pokud chci, aby jel rovně, tak mu dám ten gyroskop, nebo pokud chci třeba, aby zatočil přesně do pravýho úhle, tak mu to takhle nastavím. No, a já myslím, že to už bude teda pro tohle video všechno. Pokud se vám líbilo, rozhodně dejte like, koment a tak dále, však to znáte. A v příštím videu už si nejspíš ukážeme první kategorii, nebo část první kategorie, programování programovacích kostiček, což jsou funkční. Nevím, kdy to vyjde, možná zase za půl roku, možná jenom za měsíc, možná za týden, možná za pár dní. Taky nevím, kdy vychází tohle video, kdy to se stříhám a tak. No prostě, budu se na vás těšit zase příště a zatím čus!